Doufal jsem, že to nikdo nebude jako přirodnávat k euforii, protože euforie je prostě, máš jako velký kamerový jízdy, je to prostě opět mega propracovaný. Oni jeden díl euforie se točí jako měsíc, jako 30 dnů, my třeba jsme měli 30 dnů na celý seriál. Mm. Měl jsem jako docela uh, velkou svobodu, ale měl jsem nějaký jako zadání, uh, co se tam musí stát, uh, co tam třeba musí být uh, za drogy, třeba tu věc, ta věc jako taková je na strašně jako stylizovaná a přepálená, až um, bych použil třeba slovo úplně jako přepíčená úplně záměrně, aby to nemělo jako zralit tomu společného. Ale pak mě třeba překvapují některý lidi, kteří jsou schopní na to koukat na edukativní video a uh, vyčítat tomu, že prostě proč lidi uh, jako na, na zemi uh, nezavolej nezavolají záchranku, ale určitě s ním vyvařejí fentanyl. Tyjo, ty jo, ty mi dáváš teda fakt dobrý otázky, teda, <laughs> jako to, to, je hrozně jako wow. Ahoj, já jsem Ana a vítám tě u dalšího rozhovoru Refresheru. Jeho celou verzi si můžeš v rámci předplatného Refresh Plus pustit na našem webu. Hostem dnešního rozhovoru je režisér a scénárista, autor filmu Banger a také nového seriálu Edict Adam Sedlák. Ahoj, moc tě tady vítám. Čau, čau. Hele, ten seriál to je šestidílná série, která má varovat před závislostí na drogách. Je to venku teprve pár dní, tak jaký na to máš zatím ohlasy? Ohlasy jsou uh, taky docela rozpol, rozporuplný bych řekl, mm -hmm. ale Uh, myslím si, že to není úplně jako, mm, jako to gro té věci, jo. že to vlastně to vzniklo v nějaký rámci nějaký kampaně, která je vlastně jako komplexní a já jsem jenom takový jako dílek té skládačky, takže vlastně jako uh, vyhodnotit tu kampaň jako takovou, to potrvá nějak, několik měsíců, takže teď mm, teďka jako těžko říct ještě. No a spíš nějaký jako konkrétní uh, připomínky nebo nějaký postřehy, co mají lidi k tomu seriálu. Říká, že ty ohlasy jsou takový jako tak co ti třeba takhle lidi říkají se zpětnou vazbu? Ale jako uh, děkou třeba jsem uh, skvělý příspěvek od, od Matěje Holana, který mi mm -hmm. přišel jako super. Ten přijde, že uh, se to, hrozně dobře jako na to napojil a pochopil přesně záměry, že třeba tu věc, ta věc jako taková je naschval strašně jako stylizovaná a přepálená, až um, bych použil třeba slovo úplně jako přepíčená úplně záměrně, aby to nemělo jako s realitou mě společného. Ale pak mě třeba překvapilo některý lidi, kteří jsou schopní na to koukat jak na edukativní video a vyčítat tomu, že prostě proč lidi Uh, Fitě jako i na, na zemi uh, nezavolají záchranku, ale určitě s ním vyvařejí fentanyl. Což <laughs> mi přijde, že uh, že... Uh, no, že furt na to koukají, jako když se řekne jako osvětový video, že furt mají jako zajetý, co to může znamenat, jako má znamenat osvětový video, ale vlastně uh, záměr té věci bylo prostě jenom říct jednu, vě, jednu věc, a to je, že drogy jsou zkratky. No, pro ty, co to třeba ještě neviděli a nechtějí úplně nějaký, jako nutně spoilery uh -huh. dějový, ale zajímalo by je, o čem to je, tak co bys o tom řekl, o čem ten seriál vlastně je? Je to o partě studentů, co každý má v sobě nějakou žuznu a hledají, jak ji jako zaplnit. A, a šáhnou po nějaký droze a pak, musí, a pak to musí vypnout. No ty říkáš, že vlastně je to součástí té kampaně zkratky, která má upozornit na problém se závislostí. Dělal se to ve spolupráci s Českou asociací pojišťoven a taky s Policí České republiky. Tak ty jsi říkal, že teda úplně jasně teda tu kampaň ještě vyhodnotit nemůžete, ale máte nějaký jako body cíle, co si od toho slibujete, co by ta kampaň jako celek mohla přinést? Uh, tak asi nějaký větší povědomí o závislostech a o drogách, ale uh, myslím si, že uh, víš co, já jsem... Uh, to, já jsem režisér prostě nějaký mm -hmm. věci a tak kdyby se zeptala prostě jako režiséra nějakého spotu, prostě kampaně, já jsem prostě místo toho, abych natočil nějaký 30 sekundový spot, já jsem prostě natočil 3 hodinový spot v mm -hmm. podstatě a, a, takže jako přesně ty jako říkám no, prostě povědomí a, a teďka mi říkali, že to je nejsledovanější věc teďka na vysílání, takže super a myslím si, že to je to nejdůležitější prostě, aby to zasáhlo co nejvíc lidí. No, ty si říkal, že si na to byl oslovený. Že mm -hmm. jsi vlastně člověk, který nějakým způsobem teda neudělal tří tříminutovou nějakou kampaně, ale tří hodinovou. Tak kdo ti na to oslovil a jak celá ta spolupráce probíhala? Přišel za mnou uh, lidi z agentury McCann, a že dělali tu um, kampaň zkratky. A jestli neuděláme nějaký jako dokument uh, o drogách, tak jsme nějakou společnou cestou došli k tomu, že Uh, dělat dokument v dnešní době, jako, jako jasně, jako v ne době Netflixu jako začal být hrozně populární jako do dokument a tak dále, uh -huh. ale jako představa, že uh, co, uděláš dokument o, o tom, že nemáš brát drogy a je to na iVisílání, nevím moc, jako kolik by to lidí vidělo. Takže nějakou společnou cestou jsme došli k tomu, že pojďme udělat seriál. Prostě uh -huh. je to nej teďka nejvíc populární žánr, forma, tak uh, to jsme tomu takhle došli. No, a tím, že uh, to bylo v rámci té kampaně, tak byli, měl zase, dostal se nějaký jako návod nebo nějaký pravidla, který si tam musel splnit, že třeba kdyby si tohle dělal úplně sám za sebe, takže by to třeba v nějakých směrech vypadalo jinak? Měl mm, jsem jako docela uh, velkou svobodu, ale měl jsem nějaké jako zadání, uh, co se tam musí stát, uh, co tam třeba musí být uh, za druhé. A, a, taky to jako spíš jako detaily. Jako, a to dělali konkrétně jako od té policie nebo od té jako pojišťové tak, tak, no. Že tam chtěli nějaké třeba konkrétní látky zmínit mm -hmm. a konkrétní mm -hmm. jako věci. Jo. Jo. Mm -hmm. No a co bys tam třeba udělal jinak, kdyby si to dělal sám za sebe? Byly by tam nějaké věci, co bys třeba vypustil nebo naopak uh, tam přidal? Ale nebo nějaký s... jako jiný náhled na to třeba? Ne, mi to právě, že já jsem s tím hrozně jako šel, jako že mi přišlo úplně skvělý přístup té kampaně, že uh, pojďme se jako povídat o drogách uh, a chceme říct, jako drogy jsou nějakým způsobem jako zkratky. A s tím jsem jako, jako mi to přišlo fajn a takže jsem vlastně tomu jako nemohl jako nic vyčíst, jo. No a, a jak dlouho se na tom pracoval? Od té doby, co ti to zadali, do té doby, než jsme to takhle jako viděli v té finální podobě, jak celý ten proces fungoval? A myslím, že od to oslovení až po teďka to bylo nějaké 14 měsíců, takže v podstatě mm -hmm. jako fakt jako intenzivní rok jako neděláš nic jiného, jenom tady to, no. Takže... Uh, no, jsem rád, že to skončilo. <laughs> a ty oslovili vlastně na základě Bangru, toho, že se už nějakým způsobem věnoval ty tématy, co rok nějaký svůj Přesně důleby. tak, přesně tak. A to mě tak oslovili, pak jsme to jak řešilo, pak byla premiéra Bangru, my jsme je tam pozvali, my to viděli, a řekli, hele, to vlastně, to je něco takového, vlastně bychom chtěli. A a už potom skočil Banger a už jsem šel hned jako psát scénáři tady to. A víš, že jsi tam bylo jako v nějakým jejich výběru třeba víc tvůrců, nebo jsi prostě taková jako první možnost, ta jediná možnost? <laughs> Říkali mi, že ne, <laughs> že jsem jediný. Tak jo, <laughs> tak bylo to hezký. jako bez tendru takhle, jako, že prostě řekli, hele, ty to seš, bych chceme. No, mě se líbilo v tom seriálu, hmm. že tam máš docela dost takových jako mladých, neokoukaných tváří, mladých hereček, herců, který nejsou třeba až tolik vidět. Tak jakým způsobem jsi si vybíral, jak probíhal ten casting? casting probíhal třeba půl roku a prostě s castingovou režisérkou Maja Homplovou jsem prostě opravdu ona se jako hromadu jako herců. A říkám, no, prostě je to proces, půl roku to vybíráš, přišlo, nevím, fakt jako stovky, stovky mladých lidí. A vím, že jsem <sík> jako chtěl, jako, hle, mladý herce, kolem 20, uh -huh. co nejsou moc známý, ale uh, Dopadlo to, to tak, že je vždycky tak kolem 25, no, že fakt jako ty 20 lety ještě moc jako, ještě jako neseženeš. No, Jasně, no, Takže jako museli být jako trošku starší. A nevím, myslím podle mě jako všichni jsou hrozný jako, úplně jako geniální a budou z nich jako, doufám, jako hvězdy. No a potom tam máš ještě postavu, kterou hrála Lenka Dusilová, která, ty se nepletu, to byl její první herecký hmm. nějaký jako debit. Tak jak tě napadlo obsadit jí? A to, co s tím přišla Maja Hamplová? Já vím, že jsem, uh, jsme nějak hledali tu profesorku, jsme hledali celá dlouho a nějak jsme nikoho nemohli najít. A už jsme z toho byli hodně unavený a za chvilku se začalo natáčet, takže jsme z toho byli taky docela i vystresovaný. A jí napadla, ona přišla a ona, a na to bylo něco jako jiného, nějaký takový jako civilní projev, který měl v sobě takový nějaký jako mm, Nevím, tak jako, že těžko člověk přečte obecně jako mm. Lenku, jako i když se s ní jako Uh, normálně jako na kafe, tak vlastně uh, moc nevíš, co si myslí. což mě docela jako bavilo a nějak to k té postavě šlo a vlastně jsme si řekli, proč ne a zároveň uh, hmm, tak nějak jako ona je takový ten, uh, víš co, to je prostě, uh, někdo to zažil ty devadesátky tady a, a zažil ten, tu pár ty devadesátkou, tak mi to přišlo mít jako dobrý tam nějakého takového člověka, co Uh, co prostě ví. Jasně, ze kterého to Dechá, že hmm. jako má nějakou zkušenost prostě hmm. s tady tím prostředím. Že je vlastně jako rizí a autentický a mohl bys tomu jako takhle, no, že jo, no. A pak jsme přesně jako použili ten, tu písničku <laughs> a, tak, o to, a přespívala tam track od toho Davida Kolera a, ona vlastně jako zpívala s tou Lucí, tak mi přišlo, že to tak nějak všechno jako jde dohromady, no. No ta hudba je taky další takový výrazný prvek toho seriálu, přijde mi, že ať už teda potom tím jako samotným soundtrackem, který dělal Stein 27, nebo i vlastně tím výběrem té hudby, co tam je, je to takový jako specifický, tak jak tě vlastně napadlo spolupracovat na tom soundtracku zrovna se Steinem a Uh, kdo ti dělal celkově tu hudbu k tomu seriálu? Takhle, jako Ten soundtrack takový, tak ten má na starosti Oliver Torres, který uh -huh. se mnou dělal jako Banger, a je to vlastně jako mm, 95% všechno jeho práce. A pak je tam ten tu, titulní track, a ten titulní track má na sedmi Stein. Uh -huh. A jeden z kreativních producentů, Tonda Milata, ten přišel s tím, uh, že by tam chtěl mít nějaký jako úvodní track, který by to jako celé to, tak jsme jako hledali nějaký lidi. Uh, nejdřív teda on přišel s tím, že bych chtěl uh, udělat Arletu a Davida Kolera. Nějak jsme se nad tím neschodli, uh -huh. tak jsme přišli jako nápadem ten Stein a, a pak už to všechno řešil jako Tonda. Uh -huh. a pak jenom jako vím, že Stein poslal nějaký dvě verze a sám pak řekl, že ta první se mu nějak nelíbí a že chce tu druhou. A já jsem tomu nic neměl a vlastně nám to poslal a jsem to dal Ronu z mailu do software už to a fungovalo to. Tak přišlo to super a nebylo moc co řešit. No, no, já ještě, když jsem šetla sama třeba nějaký ohlasy na to, tak jsem našla plno věcí, ke kterým to lidi přirovnávají. Někteří lidi mm -hmm. to přirovnávají třeba k seriálu Misfits, protože mm -hmm. tam je taky nějaká ta linka, to jako získání nějakých jako superschopností. Někteří lidi zase třeba vizuálem mm -hmm. to přirovnávali k seriálu Euphoria. Mm -hmm. Tak uh, jaká je tvoje reálná inspirace? Odkud jsi třeba čerpal? Ale. Uh... Tak já za první už jako při tom procesu fakt nemám rád, když je to takový, jako, takový nešvar, jako, že vždycky, když jdeš dělat třeba nějakou reklamu a tak dále, tak všichni po tebe chtějí nějaký obrazový reference, nějaký mm. moodboardy a vlastně jako furt něco jako ty to nutí, jako, že od někoho napodobuješ nebo Jasně. kopíruješ, takže to vlastně jako mám pocit, že nevznikne pak nic jako vlastního takže jsme u této seriálu jsme se s kameramanem Dušanem si řekli hele nebudeme se jako nic moc jako pouštět prostě uděláme to tak jak to budeme jako cejtit A... Co uh, se týče té tý euforie, tak já doufám, že doufal jsem, že to nikdo nebude jako k euforie, jo? protože euforie je prostě, to máš jako velký kamerový jízdy, je to prostě úplně mega propracovaný. Oni jeden díl euforie se točí jako měsíc, jako 30 dnů, jo? my třeba jsme měli 30 dnů na celý seriál, mm. takže vlastně jako v českých podmínkách to není já, ani vlastně jako ne. reálný prostě mít, jestli pytláš prostě s jedním dílem jako měsíc, to prostě není reálný. Já jsme taky finančně to asi jako no, hodně to je, to je, to je, žilo, jako, to, je úplně, to, je, to jsou úplně jiné částky, to jako, a, takže tak, takže jako pro mě euforie vůbec jako vizuálně nebylo, ale jako by ty Misfits, jako samozřejmě jsme se jako od začátku uvědomili, že to má jako podobnou premisu, a, a no, takže tam jako jsme si jenom jako řekli, um, um, Spíš jako pracujeme s nějakou, s nějakou nadsázkou, kterou jako, jako koukáme se na drogy jako nějaký jako, skupr schopnosti, který jsou takový jako nevím, jestli se jako takový, možná jako uh, divný super schopnosti. Uh -huh. A takže tam jako s nějakým jako komiksovým prostě stylem, jo? že prostě uh, přesně jako adektologové prostě třeba mají jako bílý pláště, ale tak jako, řekli, to není moc jako vizuálně pěkný, pojďme je udělat uh, nějaký takový jako, aby to vůbec vlastně připomínalo nějakou nemocenskou barvu, tak jsme to bavili růžovou a tak nějak jsme nad tím jako přemýšleli, ale jako ten vizuální styl jsme opravdu jako brali hrozně Uh, víc jako intuitivně. Uh -huh. Já mám tady teďka pro tebe takovou uh, krátkou anketu, uh -huh. zkus na to uh, tak odpovědět. se na to. Jo, určitě. <laughs> uh, zkus na to prosím odpovědět buď jako jedním slovem nebo nějakou takovou krátkou první údernou odpovědí, co tě napadne, prostě první. OK. Uh, bys mohl být jakákoliv filmová postava, kdo bys byl a proč? Ale řeknu jako by byl byl někdo z kválek válek, třeba um, asi Luke Skywalker. OK. A proč? <laughs> Nemáš Už jsem na něm vyrostl a vždycky to byl takový prostě jako malý, jsem ho měl rád. A kdybys měl možnost přetočit jakýkoliv kultovní film a změnit ho, tak co by to bylo za film a co bys v něm změnil? Třeba nějaký jako film, který tě baví, ale fakt je tam třeba se re... jak to končí? Tyjo, ty jo, to mi dáváš teda fakt dobrý otázky, teda. <laughs> jako to, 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 je hrozně jako wow. Ale že jo, to já jsem takový jako milovník filmů, takže já mám těch věcí tolik, ale jako abych tady jako z patra vystřelil. Mm. Ale já třeba, co se jako pamatuju, že třeba vyšel uh, uh, Šimon Holý, natočil film Zrcadla ve tně mm. s, s Alenkou Dolákovou. A mi přišel ten námět fakt jako geniální. Ten námět by přišel jako fakt geniální. A opět jsem jako říkal, jo, hrozně bych jako. Ten námět se mi hrozně líbí, hrozně bych chtěl udělat tady tvýho filmu. <laughs> Takže asi to, to mě jako mám takhle v hlavě. No, no a kdybys do konce života měl vybrat, že bys točil jenom romkomy nebo jenom horory, co by to bylo z tohohle a proč tak? Ale já mám rád jako romkomy, jako já si myslím, že ten žánr je hrozně mm, takový, jako hodně se na něj nadává, ale jako fakt mám rád dobrý romkom mm -hmm. a chtěl bych natočit dobrý romkom. Tak jo. Uh, herec nebo herečka, uh, který bys nejradši obsadil, klidně i zahraniční, a taky z jakého důvodu? Nějaká to jako vysněná takováhle herecko-režisérská spolupráce. Mm, já mám rád uh, Roberta Pattiesona, mm -hmm. super. A Zareček? Tak Margot robí třeba. Okay. A tvůj úplně nejfilm všech dob? Nějaká taková tvoje srdcovka, který si vždycky rád vracíš? Hele, mám rád jako asi 25. hodina od Spike Leeho jako z roku 2002 s Edwardem Nortonem. To je fakt jako pro mě jako nejlepší film. Uh -huh. A naopak nějaký film, který lidi často cení a podle tebe uh, je hrozně overrated? Tak to je hodně věcí. Uh, <laughs> Ale, uh... Tak co ti tak jako napadne jako první? Jo, Avatar. Jednička, dvojka, Boba. To dvojku jsem ani neviděl, <laughs> a myslím, že celý marvelovky, vlastně prostě všechno tady to prostě vůbec. No, teďka už se zase přesuneme zpátky k těm normálním otázkám. A mám tady ještě nějaké další otázky vlastně na ten seriál, ale možná tady ty otázky už budou obsahovat nějaký trošku uh, dějové spoilery, takže uhum. to možná třeba nebude vhodný úplně pro lidi, kteří ten seriál třeba ještě neviděli a uh, chtěli by si to zjistit sami. No ale mě by zajímalo, ty už se to malinko teda nakousnul, že jste se snažili pracovat s nějakýma třeba prvkama toho, že jako pozměníš trošku tu realitu, že aritolové mají bílý pláště, vy stejný dali růžový a takhle. Tak uh, mě vlastně ale zajímá, jaký svět je ten, ve kterém se to odehrává, protože já jsem z toho byla jako místama trošku, musím říct, zmatená, hmm. že tam je jako skupinka lidí, který nějakým způsobem vypadají jako v současnosti v realitě, ale chodí do nějaké jako školy, která je tak trošku jako i na mají tam nějaké jako, uh, zkoušky, kde pořád někoho u toho mm -hmm. je někdo jako hodnotí, zároveň nosí přesně jako skupinka prostě lidí, co tam někdo vždycky postává jako v růžových mm -hmm. pláštích a takhle. Tak jak bys ten svět, kde se to odehrává, popsal? Jako je to... Ale to podle mě to je prostě jako nějaký jako fikční svět, který je, jako, mm -hmm. je prostě jako, jako vyosený, jo? je to mm -hmm. prostě nějaká jako, uh, vlastní pravidla, jako připomíná to dnešní jako normální, reálný mm -hmm. svět, ale má to své vlastně pravidla a zákonitosti. Jo. A... Uh, ale spíše prostě... Víš, jakože... Uh, prostě je to nějaká jako nasazený svět, který ti jako pomáhá k tomu uh, uh, proskoumat ty témata, který jako chceš a, a nemusíš řešit nějakou jako realističnost. Mhm. Uh -hmm. -huh. to bylo i takový jako Přijde ti tohle to obecně takový jako nápomocný, že když si vytvoříš trošku jako nějaký svůj vlastní svět, tak nemusíš úplně tak nutně dbát na ty pravidla, podle kterých hraje ta realita? No jasně, já si myslím, že zvlášť to bylo důležitý, že když děláš něco jako, přesně jako, co je jako placený uh, policií České republiky a Českou asociací pojišťoven, že prostě se konečně <laughs> um, nějaký takovým, aby to jako mravokárný nebo jo, že prostě tomu teda dáš tu tom nadsázku a jakoby, že Uh, do tebe nikdo nebude rejt, že hele, takhle se to vlastně jako ve skutečnosti nedělá. No tak jako jasně tomu týpkovi tam roste péro, a tak jasně, že to není jako odborný reálný svět. Mám pocit, že Jako opravdu všichni no, lidi, myslím, co si či, dávají že... drogy, tak ti něco krajou? No jasně, myslím si, že ty říkáš uh, hecu, jo, tak třeba zhecu, podle mě znamená jako uh, být prostě s kámošema, chci mm. se bavit a mm. nemáš kamarády. rády. Nebo no. jsi <laughs> méně společenský, díky tomu jsi víc společenský. Uh, je to je zábava, no? takže se nudíš, co to znamená, že se nudíš? Takže že máš nějaký uh, díru v sobě, že to nedokáže zaplatit něčím jiným a zabavit se nějakou jinou věcí. mi mě došlo o to, že uh, co si máš říct, že když si dáváš nějakou drogu, tak třeba se můžeš zamyslet nad tím, uh, jako proč prostě si to vlastně jako dávám uhum. a co je ten jako, takže vždycky mám pocit, že když bereš troky, že vždycky ti, tím kreješ nějaký jiný problém, co máš s sobě. Doufám, že jako, jako to nenavádí, že <laughs> máš si dát nějakou jako smart drag a bude z tebe jako chytrý člověk. To největší kontrast, aby a uh, vlastně nás bavilo, že ta holka se musí jako, tak nějakým způsobem uh, prošukat tomu, že zjistí, že je vlastně jako asexuální <laughs> a že ji vlastně jako, nebaví kluci ani holky. A teďka hodně jako uh, si vybírám projekt, aby v něm nebyly žádný drogy. <laughs> Jakože se nechceš prostě dostat do té do že škatulky, režisér, tam, co točí o drogách. No, to vůbec. Hmm. Mám nějaký jako, dvě strany. Napsaný, ale mám dokonce napsanou dvojku a trojku. Mhm, mm že by si z toho udělal. Kou trilogie, kou víc, kou že to udělal. Tohle byla bezplatná verze rozhovoru s Adamem Sedlákem. Jestli se chceš dozvědět více o pozadí vzniku seriálu Edict a také tě zajímá film Banger a plány, které má Adam do budoucna, sleduj náš web Refresher, kde si v rámci předplatného Refresher Plus můžeš pustit celou verzi rozhovoru.